Ondro, vítej na Kladně, máš za sebou první zápas, jak by si ten zápas zhodnotil? Tak jak bych to zhodnotil, první třetinu jsem se necítil moc dobře, jestli jsem moc cestoval, nevím, moc mi nejeli nohy, ale druhou už jsem se rozehrál, bylo to lepší. A snažil jsem se vlastně hlavně bruslit, co ode mě trenéři očekávají a budu se to snažit plnit i dál. Nastoupil jsi s Tomášem Plekancem, tak předpokládám, že Pleky takový zkušený hráč ti asi říkal, co od tebe čeká on. No, tak čekal jakoby Pleky, no jasně, že jo, ale tam je u něj dobrý, že on ví, kam mi to dát, že jo, když našlápnu na tady to, takže já jsem moc rád za to, že můžu hrát s takovým hráčem, jako je Pleky. Ty jsi s klukama už byl na rozbruslení, nebo jsi naskočil rovnou do zápasu? Ne, já jsem byl už ráno i na rozbruslení, a takže všechno pohodě. Ty máš pověst rychlonohýho útočníka, trenér Čermák říkal, že právě to si od tebe slibuje nejvíc, že tam vneseš rychlost, tak cítil jsi, že ji tam přinášíš, nebo ještě potřebuješ trošičku přidat? Tak samozřejmě vždycky se dá přidat, ale já si myslím, že příští zápas to bude zase něco lepší a já jsem hlavně rád za tu příležitost, že můžu hrát s Plekým, který ví prostě, kam to dát, všechno tady to, takže jsem za to rád. Když jsi vlastně přišel do Kladna, znal už jsi tady někoho předtím, nebo jsi přišel do úplně nového prostředí? Ne, tak já už jsem tady znal Rostu Maroše, se kterým jsem hrál v Pardubicích, Ráču, Brizgyho, takže jsem tady přišel a znal jsem hodně kluků. Ty jsi tady dokonce před dvouma rokama v baráži dával za Pardubice góla, pamatuješ si ho? Myslím, že jo, ale nejsem si jistý, jaký teda, ale... Ty už jsi si šance ligu osahal ve Vrchlabí, teďko ve středu tam nastoupíš za Kladno, jaký to pro tebe bude zápas proti klukům, který znáš? Tak samozřejmě, že tam je víc ta motivace vyhrát, ale já to budu brát jako každý zápas, prostě chci do toho naplno, ať už to jsou kluci, se kterými jsem hrál nebo nehrál.